60 plzeňských klubů, netradiční sporty, bohatý doprovodný program a tisíce návštěvníků denně. Tak vypadala letošní v pořadí už pátý ročník oblíbené akce Sportmánie Plzeň, během kterého se představily i jednotlivé městské obvody. V pátek se konal den s tím největším, tedy městským obvodem Plzeň 3. Já bych řekl, že vypadá úplně nejlíp, protože je to náš den, ale myslím, že celá akce je nádherná. Věřím, že přivede mnoho dětí, mnoho lidí ke sportování. To se povedlo i u samotných zástupců obvodu. Starosta si tu například zahrál stolní tenis s legendou v tomto odvětví Jindrou Panským, který navíc slavil významné životní jubileum. Hrál jsem vlastně s mistrem Evropy, s panem Panským. Hrou bych to možná nenazýval. Já jsem hrál na 100% a pan Panský říkal, že tak na 3, na 4. Přemluvit k pohybu se nechali i místostarostové. Dneska dopoledne jsem si zacvičil se seniorkama a musím říct, že jsou ve výborné kondici. Jsou to velmi milé dámy a musím říct, že jsou v mnohem lepší fyzické kondici než teda já. A to jsem mě vedlo k tomu zamyšlení se a musím začít taky sportovat, když máme sportmány. Já bych se skoro mohl charakterizovat jako gaučový povaleč, ale momentálně jsem uzavřel sázku, že od září budu chodit do posilovny, takže sportovat začnu, už se na to docela i těším. S povalováním to ale nakonec nebude tak horké. Místo starosta totiž přijel s jednotkou dobrovolných hasičů Radovičice. Na Sportmánii prezentovali dopravní automobil, který slouží jako technická podpora vlastně při zásazích. Není primárně určen na hašení, protože objem vody je v něm pouze 300 litrů. Na oplachy, případně při haváriích, řežeme stromy, zasahujeme při čerpání vody v zaplavený sklepy a podobně. Zástupci třetího městského obvodu pozvali návštěvníky také na svá sportoviště, například do Škodalendu, u Borské přehrady nebo na atletický stadion na Skvrňanech. Na severním Plzeňsku se šíří nákaza koronavirem. Nové potvrzené případy má i dětský domov v Trnové. Děti se nakazily od jedné ze sester. Ta situace vznikla vlastně nakažením jedné sestřičky od dětí a zřejmě se to šířilo dál, byly provedeny testy. V dětském domově se nákaza týká 10 lidí, z toho 6 zaměstnanců a 4 dětí. Děti jsou v izolaci a zaměstnanci v karanténě. Máme úplně odizolované ty děti na jednom oddělení. Mají tam záchodky, mají tam všechno. Momentálně je tam sestřička, která dokonce má i ochranný oblek a nikdo tam nechodí, podává jídlo a zase to je to uzavřeno. Dětský domov v Trnové přijal veškerá příslušná hygienická opatření. S těmi domovu pomáhá zřizovatel, kterým je Plzeňský kraj. U všech dětí je průběh bezpříznakový. U dospělých se projevily příznaky, jako je kašel nebo ztráta chuti. Já jsme ještě evidovali kromě tady těch 10 lidí další 3 případy, a to jsou rodinní příslušníci těch 6 zaměstnanců pozitivních. Obyvatelé Trnové se o situaci v jejich vesnici bavit nechtěli. Strach má asi každý, ale jako zkusíme to brát, jak to je, no. No, tak trošku obavu mám, ale člověk se s tím musí naučit žít asi. Za poslední dobu se jedná již o několikátý případ. Minulý týden se nákaze objevila v nedaleké vesnici Tatiná. Tam proběhlo testování, které bude pokračovat tento pátek. Svět po koronaviru už nebude nikdy stejný jako předtím. Velmi jasně se to ukázalo například ve školství, které narychlo řešilo výuku na dálku. Takzvaná distanční výuka by se měla do budoucna výrazně změnit. Všechno se mění, celá doba se mění a musíme jít kupředu, a to se týká i samotného vzdělávání. Na půdě správy informačních technologií města Plzně se sešli učitelé a vývojáři, aby během dvoudenního hackathonu vymysleli nové aplikace pro výuku na dálku. Kdyby tady vznikl nějaký dokument, který by potom pomohl učitelům se naučit jednotlivý způsoby online výuky. Je tam online výuka, je tam možnost nějakých zapojení her do výuky, aby to bylo více interaktivní pro děti. Je tam zjednodušení interakce, zjednodušení administrace, IT, samotné zastoupení systému, který bude aplikovatelný ve více případech. Aby byla offline výuka nebo celkově vzdělávání víc pro moderno, protože mi přijde obecně, že vzdělávání je
prostě zaseklý furt nějakých 20 let zpátky. Ještě pořád studuju střední školu, teďka vlastně v době pandemie to úplně nefungovalo, respektive to fungovalo tak, že všichni se snažili dělat, co mohli, ale nebyly na to vlastně nástroje, všechno se řešilo na poslední chvíli, takže doufám, že tady vyrobíme něco, co tomu pomůže a co usnadní tu výuku na dálku. Souvisí to s tím, právě že jak všechno jde kupředu, tak aby ty školy se na to mohly adaptovat a učitelé právě, kteří se tu sešli s vývojáři, na to mohli pracovat tak, aby to bylo použitelné ve všech oblastech. Učitelé a vývojáři nakonec doporučili, aby vznikl vzdělávací portál pro učitele, databáze vzdělávacích videí, aplikace na hodnocení učitele, aplikace na třídění e-mailů a aplikace jedno tlačítko pro snadnější distanční výuku. Samozřejmě online výuka je něco, co v současné době je v podstatě nutnost. Všichni jsme na to přecházeli velmi hekticky a tak dá se říct divoce někdy v tom březnu. A snažíme se pomáhat těm středoškolákům i na základních školách, takže se to bude používat samozřejmě pak dále všeobecně pro všechny školy, nejen tady v Plzeňském kraji, ale věříme, že i v celé republice. Život 36-leté ženy si vyžádala ranní nehoda na čtyřproudé silnici mezi Plzní a Líněmi. Těsně před sjezdem na dálnici D5 tam do odstaveného kamionu narazil soukromý autobus. Došlo zde ke střetu jedoucího autobusu, který se střetl s odstaveným nákladním vozidlem, který byl řádně označený a byl odstavený mimo vozovku z důvodu poruchy. V autobuse cestovali tři pasažéři a řidič. Uvnitř kamionu čekali na odtah dva lidé. Hned před 17:30 vyjeli na místo hasiči i záchranka. My jsme vyprostili jednu zraněnou osobu, dále byly na místě další dvě osoby zraněné a jedna bohužel utrpěla zranění neslučitelná se životem. Ostatní cestující, včetně řidiče, byli transportováni v péči záchranářů do nejbližší nemocnice v Plzni. Později odvezla sanitka i dva muže z kamionu, kteří si stěžovali na bolest po nárazu. Hasiči vyprostili tělo zemřelé ženy okolo 10:00 dopoledne. Odklízení havárie trvalo ale ještě několik hodin. Na pomoc přijel hasičům i speciální vyprošťovací vůz. Zároveň se rozběhlo vyšetřování. Kriminalisté se teď pokusí zjistit, proč k tragické nehodě došlo. Testy neprokázaly alkohol u řidiče autobusu ani u posádky kamionu. Silnice první třídy byla ve směru na Domažlice uzavřená. Policisté odkláněli dopravu po okolních silnicích.